piatom kole nadstavbovej časti Fortuna Ligy privítali v sobotu 9. apríla hráči FK Senica na svojom trávniku súperov z FK Pohronie. V prvom polčase sa hral takmer vyrovnaný zápas medzi šestnástkami, Seničania sa občas dostali do šancí, no tým chýbalo efektívne zakončenie. Prvý gól zápasu tak padol až v druhom polčase, keď v 56. minúte sa z rýchleho protiútoku presadil Lačný a hostia vyhrávali 1-0. O vyrovnávajúci gól sa z pokutového kopu postaral Piroska, ktorý sa svojím 48. gólom v senickom drese stal historicky najlepším strelcom záhorákov v súťažiach riadených Slovenským futbalovým zväzom. Dôležité 3 body si Seničania pripísali do tabuľky o záchranu vďaka gólu v 90. minúte z kopačky Nearchosa na konečných 2-1. Zápas ste videli sami a za mne sme hráli asi nejhorší zápas, ktorý sme zatím od tý doby, co ja som tady hráli. Nebyli sme schopní si pořádne ani přihrát nebo vytvořit nějakou konstruktivní věc, takže samozřejmě ty góly, jeden z penalty, druhý po velký individuální chybě ke konci, ale to, když smažu, tak jako celý tým jsme dneska propadli a jednoznačně 3 body nebo možná ani bod jsme si nezasloužili dneska. My jsme dneska podali zase ten týmový výkon. Když jsme vlastně teďka v tom poháru jsme dostali 3 branky, tak jsme trošku nezaměřili jsme se v tréninku, protože jsme měli jenom jeden trénink, ale spíš jsme pracovali zase s hlavama hráčů, aby se dokázali dostatečně motivovat a připravit se na ten zápas. A moto dnešního zápasu pro nás bylo jednoznačně týmový výkon a to se nám podařilo.